lidi. Ahoj. Dneska vás zdravíme z takového speciálního výletu, nejspíš. Chceme se jet podívat do Velkých Losin, na místo, kde probíhaly ty čarodějnické procesy. Respektive, kde byly exekuce potom. Tak. A jelikož nevíme, jestli tam něco nahrajeme, a hodně z vás nám píše, že byste koukali s námi na cokoliv, takže vám nejspíš natočíme celý průběh nějak naší cesty. Prostě takový malý vlog. Jo, uděláme vám takový výlet s námi. Možná s vyšetřováním duchů, když tam nějaký budou na místě. Cestu máme docela dlouhou vybranou, kolik to vychází? No 4 hodiny Nějaký cesty. 4 hodiny cesty, takže teď máme zrovna první přestávku. Tak se budeme hlásit zase na nějakém plácu. A vybrali jsme si právě nějaký, chtěli jsme klidný místo, takže to vám může teď ukázat ještě, kde jsme. Nevím, jestli to poznáte tady podle toho baráčku. Právě jsme na jednom hřbitovku. Nebudeme uvádět na kterém. No, leží tu moje rodiče, no. Jo. Tak a ještě vlastně vám chceme říct, dneska máme s sebou naši dceru, takže kdybyste slyšeli nějaký jiný cizí hlásek, viděli nějakou jinou osůbku na videu, tak je to tak je to naše osůbka a žádný strašidlo. Jo. Tak jo, takže my pokračujeme. Takže zase na další zastávce. Ahoj. Čau. Čekáme na mašinku. Tak jedeme. No jo. Tohle u nás nejezdí, to je ale krásný. Přátelé, jsme asi tak hodinu ještě od cíle, zrovna svačinkujeme, domácí řízečky. Hrozně tady fičí vítr, takže doufáme, že nám nebude foukat moc večer na natáčení. Takhle máme všude zabordelený auto. Ještě vám ukážeme, jak jsme se napakovali krásně, protože jsme vám neřekli jednu věc nejspíš. A neřekli jsme vám asi to, že se tam chystáme někde nocovat. Jen tak, na blind. Takže bude asi těžká sranda. Pokud nás nikdo od někud nevyžene. No, tak našli jsme si nějaký plácek, že bychom někde jako přenocovali, protože máme v plánu ještě se zítra podívat na ten zámek, tak, protože už máme vlastně večer a už je všude zavřeno. Ještě když se tam doplazíme. Takže tam asi budeme nocovat, takže zatím páček, už se musíme sunout, ještě máme asi hodinu cesty. Takže zatím pák. Jsme dorazili do Velkých Losin. A už víme, že jsme v hajzlu. Že jsme v hajzlu, protože nejspíš tady nebudeme mít asi klídek. Ani
žádnou možnost. Ani žádnou možnost vyšetřování. Je tu nějaký rachot, moc velký provoz, ale tak jdeme to obhlídnout, jestli najdeme aspoň teda nějaký to místo. To bude do rána. Takže nemáme šanci. Ještě tam ty zachovatelé, jak tam jsou. Našli jsme teda to místo, kde měly být upravovaný ty údajný čarodějnice. Bohužel teda je to na hodně blbém místě a nevím, jestli slyšíte dostatečně ten rachot. On je tedy nějaký festival nebo co. No, takže asi jsme jeli úplně zbytečně, asi z toho nic jako nebude. No. A hlavně tamhle je lázeňský dům a všude kolem jsou baráky. Takže tady v lese ožralové na lavičkách. Jo, se tady ožrali lidi. To asi bohužel. A ještě je slyšet ten festival, to tady bude hrát do rána určitě. Už od 9, že to je. Tak se to má jako skončit, no. Ale říkám, že to nebude nic platný, no. Jako můžeme to risknout, jestli chceš teda počkat a tamhle ty kreténi, jo. Ještě vydržet, zkusíme počkat, jestli tady teda to městečko nějak utichne a ty ožralové vypadnou, protože no, ty by nám tady hulákali jak dementi. No to budeme čekat do 3 do rána, stejně tady bude furt někdo prudit. Teď jsme prostě přímo tady na ráně, jo, prostě. To jako na to klid nebude absolutně žádný, jo, jako. No ale je to místo, tady píšou na tomto místě a tak dále, jo. Dát se jenom na to káčko. Jak chcete, no. Tady vidíte, kde jsme zase skončili. Kuk! Jako vůbec se nám nedaří. Hraje tady ještě do toho nějaký debilní festival. DJ Sheep. Takže tady asi ani nebudeme moc něco vám povyprávět, protože mi to zase YouTubeko zablokuje, že jo? No prostě jsme si našli místo na přenocování a když jsme se sem dojeli, tak jsme zjistili, že kousek od nás je nějaký rockfest, no. Takže teď ještě čekáme. Takže tady máme zatím metalovou muziku a čekáme ještě, jestli se to tady nějak uklidní. Možná to teda vyzkoušíme u toho památníku, ale asi s minimem cajků, jestli by se tam třeba aspoň něco nedalo zkusit, no. Něco tichýho, což je teda káčko, bychom asi vzali bychom, možná bychom tam mohli zkusit tu ST, to je potichu, tam jsou všude baráky, chodí tam lidi, tak tam nechceme prostě dělat trapáky, no. A nevím, jestli tam vyzkoušíme tu kameru propašovat. To je zase kufr, tyjo, sebou. Ono je to zrovna tak pitomně v tom městě, že budeme hrozně nenápadní. když jsme si tady to místo prohlíželi na Google mapách, tak tam byl stříška, jo, přístřešek krásný, jo, protože je to tady ten turistický přístřešek, no a stříška tu není. Tak jsme si to akorát udělali, že jsme si sem nacouvali autem, máme to takový jako malý kempíček, no. Kempujeme, no. A posloucháme rockovou muziku. Posloucháme zatím hity. A tady za náma je vlastně kříž. Jo. A na něm je nějaká popiska, že to je na něm je popiska, že to je vzpomínkový kříž pro lidi, co měli popravený při těch čarodějnických procesech, takže jo, jsem si tady dělal jako vzpomínky. Takže by se to mohlo taky něco třeba zkusit, ale v tom hřebu musí být klid, no. Prostě zatím to není možný, protože by nebylo nic slyšet, jak je tady muzika. A hned tady vedle nás je vlastně silnice, tady to jsme taky nevychytali. No. Takže nevíme vůbec, jestli tady něco zkusíme, uvidíme, jestli tady bude klidnějc.
Já jsem ještě vylil kafe, jdeme. Aspoň vidíte, že to natáčení nemáme tak jednoduché. Na to, že člověk jel tak daleko, je Jo, když se člověk připraví všechno, zkoukne si to na těch mapách, tak pak stejně ho vždycky něco vykouří. No. Prostě baráčky jsou nejlepší. Tak jak se chystáte teda? Máte plán? No. Já si myslím, že vezmeme, už se to tady docela uklidnilo, koukneme se po okolí, nikde nikdo, takže vyzkoušíme určitě tu ST a vyzkoušíme vzít něco blikacího a asi možná tu kameru vemem. Takže je to kufírek, tak to... Vemem prostě to v kufru, zkusíme vzít SLS-ku. A co nám kdo může? Tak lidičky, tak jsme se nakonec teda rozhodli sem vrátit. Po několika hodinách, už máme asi půlnoc. Už to tady všechno utichlo. Přesně mi to ukazuje půlnoc. To není vidět. Už to tady všechno utichlo, takže tady chceme vyzkoušet u toho památníku, jestli by náhodou se tady někdo ozval. No já si myslím, že tady bude třeba možná klid, no. Vidíme. Ale nikde ani živáčka, tak to vyzkoušíme, když už jsme se sem tahli takovou dálku. Že vyndáme jenom nějaký blikátka a uvidíme, jestli se nám tady někdo teda ozve a podle toho bychom pak zkusili i třeba kameru, tady máme taky, viď? Tu jsme taky vzali. Takže vyndáme káčko, dáme teda takhle. Jedno. A druhý dáme tady co takhle na druhou stranu, ale vetnu. Mám takhle dvě. Takže jednu dáme sem. No a mám teda ještě, jestli to mám dát vetřelec vzkříšení, nebo zatím ne. Když tady píšou 38 obětí a mně se zdá, že se tady říká 50, asi 6. Ty, co ti spadlo na hlavu? Kaštan. Ty jo, ale takovou ránu. Nebo žalud. Ty bláho, jo, žalud. Tady jsou žaludy na zemi. Ty jo, že spadá. Trefil žalud, no to je masakr. Zrovna tady na to koukáme. No to je neuvěřitelné. My je jediný žalud jo. a spadneme na palici. Se probral a nespal. No, asi jo. A zrovna jak jsi začal říkat, jako kolik jich tady teda slyšela, no? Jinak vlastně teda tady v Losinách začaly ty čarodějnické procesy, nebo teda ten první případ asi 1622, kdy nějaký manžel na smrtelný posteli obvinil vlastně svoji manželku z čarodějnictví, že ho chtěla otrávit a tak. Ta další vlna se začala vlastně 1678, myslím. Tady píšu krát 1680. No a 78 vlastně to začalo. Popraveno 38 nevinných obětí, no. Čarodějnických procesů. A začalo to... Tady jsou jména. Nějakou tou Marinou Šuchovou, nebo jak se jmenovala, která ukradla tu hostii v kostele a chtěla to pro tu krávu, ne, že nedojela. A což mně teda přijde taky jako hrozný, že myslím si, že hodně tady právě těch lidí, který oni považovali za čarodějnice, tak mi přijde, že to bylo hodně přehnaný, že to byly třeba kolikrát bylinkářky, ani třeba to nebyly skutečný čarodějnice, jo, jakože. A přijde mi to jakoby hodně smutné a byla to i hrozná doba, no, protože prostě se někoho chtěli zbavit, tyjo, církev a na někoho prostě něco hodili, i třeba mu něco podstrčili, jo, obvinili ho z čarodějnictví a pak ho popravili, no. Nebo je i mučili vlastně, vy. No ale podle knížky si kolikrát záviděli i majetky, tak Jo, byly v tom prachy, no. No klasika, no. Jo, to taky, no. Pak postupně se to právě rozjelo tak,
že vlastně, ano, kolikrát vlastně se lidi udávali, jo, ze závisti, jo, ze zloby, prostě z toho, ze snahy získat nějaký majetek, ale postupně vlastně ty čarodějnické procesy vlastně skončily protože to začalo zasahovat právě do těch vyšších vrstev, no a jak se začne dít něco i prostě jako honoraci, tak pak se s tím něco udělá. Jo? Vlastně A to je přesně ten dobu, případ. kdy to začalo tady, tak tady byla nějaká ta, já nevím, jestli to byla hraběnka, ta Galová, ne? Ta vlastně to dělala, jak se tomu říká, místo nějakých těch nezletilých. Místo nezletilých? To bylo, jak je to slovo. No, stejně si na to nevzpomeneš, to je taky blbý slovo. No, že prostě vládne za něj, než prostě tohleto, já teď si můžu vzpomenout taky, no. Už je to známý slovo. Regent. Jo. Regentku. Hraběnka Galová začala spravovat losinské panství po smrti svého bratra Přemysla III., protože jeho dva synové byli v tu dobu ještě malí chlapci. Po krádeži hostie v roce 1678 neváhala na panství přizvat inkvizitora Jindřicha Bobliga z Edelštatu, aby celou věc prošetřil. Boblik za pomocí kata uvězněné mučil, dokud se nepřiznali. Prováděly se 3 stupně tortury. Palečnice, španělská bota a natažení na skřipec. Po přiznání následovala smrt upálením, ti, kteří měli štěstí a byla jim udělena milost, byli před upálením sťati nebo oběšeni. Boblik si vybíral oběti podle majetku, protože z toho měl peníze. Konec procesům učinil až císař na žádost Jana Jáchyma ze Žerotína, který už jako dospělý panství převzal. Ono se vlastně všude traduje, jako že to byl vlastně saďour, nebo jo? Sadist. On byl docela, ale co jsem tak slyšela, docela takový míru milovnej, že aspoň teda nechával těm čarodejnicím jako dávat ten pytlík s prachem aspoň na krk, že vlastně umřeli dřív, než začali hořet, no. No to nechával, a když mu bez tak za to zaplatili. Jasně, no. Takže jenom těm bohatým on a zbytek nechával si platit prej 1 zlatý za den. Co tady jakoby byl, no. A bydlel vlastně na tom, tady v tom zámku. Nejdřív, ale potom postupně, jak ztrácel vliv, tak ty další, ty nástupníci už, ty šlechty už ho vykázali někam do hostince. Protože už právě začali se pouštět moc už do té vyšší společnosti. No. A to vždycky funguje, no. Byla prachatá, že jo. Pak se to stopne. Dokud se to týká chudejch, tak to nikoho nezajímá. To je prostě pořád, to se za těch 500 let nic nezměnilo. Takže to byly samý hamty, no. A třeba já jsem vlastně teď hodně i poslouchala nějakého historika, jak se jmenuje, Čechura. A ten vlastně projížděl nějaký ty soudní spisy. No a ten třeba řekne, že ta jakoby smetánka, že to byla taková sekta vlastně a že oni se tímhle stylem právě bavili na těch Petrových kamenech, prostě orgie, no. No ale nakonec nic se tu neděje. Nakonec, jak říkáš. Pak právě, když už si to vybili tady, tak se chtěli přesunout na tam do Šumperka, tam vlastně byli bohatší lidi a těmu se to nelíbilo, tak to utli tyhle ty popravy právě, no. A ono vlastně i dřív jako jako se obviňovalo z toho čarodejnictví, ale oni jako je neupalovali. Oni seděli třeba jako ve vězení jenom, jo. To až potom za nějakou dobu je začali právě upalovat a... No. Takže no, každopádně doba to byla děsná, jako, co si budeme, jako. Takže je to tak, jak říká Eva, prostě, no, když to pak dostane mezi ty vlivný lidi, tak ty to utlají, aby prostě se o ničem najednou nevědělo a
Podle mě to tak funguje doteďka vlastně, No, když si si taky vemete Smetánka, ty se baví taky, že jo, kde jakým takovýmhle způsobem. A to ať mi nikdo netvrdí, že ne, jako. Já si taky myslím, že jo. Tak jo, tak se zkusíme zeptat, no. Teda. A tak nevytáhneš tu kameru, když už jsme jí sem tam. Ne, to neudělám. Dokud udělám to, jestli nám to tady zabliká, jako nebudu ji rozkládat zbytečně, veď. Taky to zablikat nemusí. Pak ji můžem, když to nezabliká, zkoukneme, jestli tady někdo třeba nestojí kolem, ale kdybych se zeptal, tak zkusíme. Ahoj, nebo dobrý den, já jsem Petr, tady je Janka, Eva, Luboš a ještě tady někde s náma je Aďa, tady schovaná. To zdrhá. A přišli jsme sem s úctou a pokorou za vámi a přišli jsme vás pozdravit a popovídat si s vámi, aby jsme vlastně zjistili, co se vám tady stalo. No a doufáme, že teda s náma budete komunikovat, aby jsme věděli a aby vlastně jsme mohli o vás vyprávět, co se vám prostě tady dělo. A já osobně si myslím, že hodně z vás tady umřelo nebo bylo popraveno a mučeno neprávem a taky jsem přišel sem vlastně, protože se znám s dnešníma pár čarodějkama, takže vás mám od nich pozdravovat. A že s váma soucítí a pokud tady teď s námi někdo je z vás, tak bychom byli rádi, kdybyste nám tady zablikali. Tady jsme položili takové 2 krabičky s tím zeleným světýlkem a stačí, když se toho dotknete a ono se to rozbliká do červena. Nemusíte se vlastně toho bát, je to jenom blikátko, aby jsme viděli, jestli to s námi někdo, já vám ještě ukážu. Takhle to pěkně zabliká barevně. Takže pokud tu s námi někdo je, kdo tady byl odsouzen a popraven nebo mučený tady na tom místě, můžete nám dát najevo, že jste tady a zablikat na nějaký to zelené světýlko. Stačí, když na to sáhnete. Tohle, jestli to To je není ona, no, jak jsi ta říkala. první právě. Je tady daný jenom tenhle ten pomník váš, takže my vlastně nevíme, pokud se vám to opravdu stalo tady na tom místě, že vám postavili ten pomník, tak by bylo dobrý. No, on je to tady takový jakoby vršek v tom parku, No, takže asi to bude odpovídat, ne? no, taky Přibližně si aspoň. myslím. Takže by bylo dobrý, kdyby jste nám tady na to zablikali, nebo s námi nějak komunikovali. Protože jsme sem přijeli docela zdaleka, hodně zdaleka a nevypadá to, že by to někdo bylo. Nebo se bojí třeba. Ne, neděje se nic. Možná třeba, když přečtem nějaký jméno. Je tady s námi teda někdo, kdo tady zemřel na tom místě, třeba paní Axmanová nebo Moserová, Roterová, Otová, můžete nám zablikat, prosím vás, na jednu tu krabičku? A pokud tu jsou, tak nechtějí a Tak já si myslím, že ono to tady určitě nějaký i vysvěcený. je to možné, že tady vysvětili.
No, zkus teda ještě tu kameru. Jsme si teda mrkli, jestli někoho uvidíme. Tak můžeme, to nikdy nikdo není. A Adelka nám kryje záda. Tak já to zkusím. Janko, pojď sem. Já to nebudu dál, vzhledem, protože mi se takhle připraví. Popravovali asi tak po 5 lidech. Navíc lidí neměli místo vyvězení. Ne? Tak jako třeba, jestli je to opravdu tohle místo, tak to by na to tady jako krásný plácek byl. Jako. Jo, není vidět, no. Nic, tak já Ale to to šlo vypnu. dřív i vlastně rychle. Tak zkus to ještě vypnout a zapnout znova. Ale přátelé, asi teda SLS-ku nevyzkoušíme, Zkusím protože zrestartovat. nám odmítá spolupracovat. To zkusím zrestartovat a uvidíme, jestli to spustí. Ale jako neblikne Když jsi se nám tady nic. nepřiznala, tak na Můžeme tebe ještě, použili co mě tu napadlo, zkusit torturu. tu aplikaci na tom telefonu. Takže jste si A mě nebo veskrze Eva, můžeš zkusit každý, přes ten protože speaker, můžu uslyšet možná. No jo. byly různý ty Když stupně, nám nejde ne? to, Většinou začínali tu palečnicí, pak jim nasazovali tu, jak se tomu říká, železná bota, ne? To bylo to, jak kroutili. To bylo, to ti, tady se to dávalo a to ti dělalo díry do toho, Do nohy. do nohy. Máš No já to zkusím Když i zrestartovat. tohle jste jako se nepřiznali, tak pak natahovali na díky, jak tam- skřipec a tomu už se většinou přiznal každý. A to prý ještě dělávali, že když ženský natahovali na skřipec, tak jim pálili boky. Zkusíš teda si vzít ty sluchátka, jestli tady někoho uslyšíš aspoň. A pak mi napadlo ještě, že bychom mohli zkusit tu apku na telefonu. Taky můžeme. Víš? Ale a všimli jste si, že tady je převážně, že vlastně měli německý jména. No, věď nějaký tam jsou, ne? Tady byla jako prý německá oblast, taky hodně, no. A ono vlastně dokonce, ono se to tady táhlo vlastně Mura. až do té Nisy, ne? To je v Polsku, ne? A tam prý dokonce, tam byli tak zmagořený vlastně z toho, že tam nechávali postavit pece, jako na to upalování, aby to prostě měli co nejvíc prostě, jako mohli tam lupat. Aby to mohli dát hodně jíst. Jo, to ve velkým. To si myslím, že tam se inspirovalo právě pak Německo v těch koncentrákách. Ale fakt, teď si vemte, každá sviňárna jde z Německa, jako byly To tam prostě radši myšuge. nedávají. A jako co? Já nemám Němce ráda, no, já za to nemůžu. Ale třeba nás sledujou. Takže kamera nic. Takže přestoupíme, uklidíme a přistoupíme k dalšímu kroku. No. Přistoupíme k tortuře. Tak Přistoupíme k tortuře. nejde nahodit, jo. Ne. Budeme muset koupit. Ale za celou dobu přístroje nic. Tady někdo... Já zkus na ně mluvit, ty ne, ani taky. Třeba slapa, no nechtějí mluvit. Je tady někdo, kdo tady byl na tomhle místě upálený, obviněný z čarodějnictví. Chtěli bychom si tu s někým popovídat. Je tu někdo, kdo nás slyší. Mohli byste k nám přijít, prosím? Když se dotknete těch světýlek, co tady svítějí, ono to začne blikat a budeme vědět, že tady jste. Když z hlediska zrovna ty hrůzy, já bych byla možná radši, kdyby to neblikalo. Jako, víš, že prostě jsou prostě pryč, jako, víš? No jo, ale byli jsme na tom popravišti a tam jsme měli zvuky, skřípání a všechno. A křičení tí ženský, ne?
Ježiš, pěkně ten zvuk. Já to vypnu teď právě. Tak uvidíme, jestli nám tady Jako nevím, jako nic se tady neděje, ale já tady mám strašně divný pocit prostě. Jo. Ale tak to může mít člověk prostě jenom v palici, jako jo. Já tady nic. Já to položím takhle. Jako je tady nic jako no teď se mi motá hlava trochu, No, jak jsi se zvednul. ale No jako, ono se tady nic jako neděje, ale já tady mám prostě pocit, jak když se bojím. Já nevím prostě proč. Mě normálně bolí břicho, úplně strachy. ale jak o tom mluvíš, tak to nabíhá, vidíš to? Já nevím, prostě. Takový utržky. Říkej ještě něco o tom. Nevím, co já říkat, no mám prostě úplně divný pocit tady prostě. A to je prostě, mě když se bojíš, no. Já teda nic necítím. Tak já zapnu tu apku, jo? Počkej. Tady mám tady. Nebo můžeme zkusit něco ještě třeba vyfotit, ale to teď nebudu moc. Teď to jenom spustím. Hele, už to něco To chtěla. vůbec není. Co to je Francouz? Frances. To může být nějaká... nevím, Františka. Františka? Jo, ty si vypnul zvuk, jo, u té apky. Já se nemluvím. No tak, protože chcete potichu všechno, jak No, když to nedávají naplno, tak slyšíme, že tam něco je. Jmenuji se Rose. Jmenuji se Rose. Jmenuji se Růžena? Tady nějaká Zpráva. zpráva. Předáváš nám zprávu? Jmenuješ se Rose Biedermanová? Ten, kdo tady s námi mluví. Půlnoční duchové se probouzejí. No jo, ale ona bude po Po půlnoci. půlnoci. To je pravda. To nám ještě neřekl. Ne. Mhm. Ne. Tak je tady někdo s námi, teda? Ještě už to háže to. Ale. Prokletý předmět šeptá. Prokletý předmět šeptá. Co to říká? Co když tohle jako je prokletý ten pomník? Možná to tu proklali tady na tom místě. Protože tady nic prokletého. Nevím, co by mohlo myslet. Prokletý předmět šeptá. No, myslí ten... Ale jestli s náma opravdu komunikují duchové, Hm. prokletý předmět šeptá. Pro ně ta aplikace, ten telefon, může být vlastně Prokletý prokletý předmět. předmět. Jo, Teď to je oni to možný. vlastně neznají, ne? Oni to No, neznají. A máme to hrozně potichu, Máme aby to to tu potichu, neřvalo. takže to říkalo, že to šeptá. Mhm. To je hustý. To by mohlo být, viď? To by mohlo, no. Jo. To myslelo tu aplikaci teda. To je fakt, veď? Slyší nás tady někdo z těch čarodějnických procesů? My věříme tomu, že nám rozumíte. Doroty. Doroty. No, to mohla Mluví se být tam nějaká víc? Dorota. Mhm. Roterová. To bylo docela častý jméno na Deodorot. Ale jich tady je víc. Biedermanová taky.
Tak nám na Je něco to někdo zabili. jiný. Je to někdo jiný, hele. Slyšel jsi to? Tak čti další. Tady nějaká. Davidová. To byla nějaká ta bylinkářka, se mi zdá, ne? Asi jo. Tak je to, Ta radila právě tý, aby zkusila na to mlíko tu to- hostii, aby to... tak je to paní. Je tu Dorota Davidová. Někdo jiný tam není. Pán démonů. Pán démonů. Sakra. No, tak je to taky tady to místo, kde je popravovali a to oni mají rádi. Jestli jsme uhádli to místo, teda místo a to jméno Davidová, můžeš nám prosím tě zablikat tady na ten přístroj, když se k tomu přiblížíš, tak nám to začne barevně blikat. Aby jsme věděli, že jsi to ty, s kým tady mluvíme. Doroty. No, nebo pokud tady není napsané tvoje jméno, tak zablikej nebo nám to řekni. Nebo tady ještě koukám. Jo. Grejerová, tak se počkej. My se omlouváme, jestli čteme ty vaše jména špatně. A pokud teda, no jak říká Eva, pokud tady není vaše jméno na tom, jak pro tady bylo víc lidí, viď? Třeba tu ani všechny nejsou napsané. Takže pokud tady vaše jméno není, můžete rozblikat tady tu krabičku, jak na ní teď svítím. Jenom k ní přijďte a dejte na ní ruku a ono to bude barevně blikat. Už jsme spolu mluvili. Už jsme spolu mluvili. Ale kde? Můžeš mi to připomenout? Počkej, to souvisí furt s tou Dorotou. No, ale nevíme jakou. Jestli to bylo tu Davidovou. Tak nám zkus napovědět. Ale nezdá se vám, že začal vítr? Jo, Zvedá začal. se, no. Vraťte se prosím zpět. Vraťte se zpět, no, ale... Vraťte se takže prosím musíme zpět. Zpátky. Nevím, jestli myslí, aby my jsme se vrátili zpět, anebo těma jménama. No, doteďka vítr nebyl Ne. a najednou se to zase A už zvedlo, se to viď? stalo, viď? Někde, Lubo. Jo, to se nastává často. Ale to jako Co říkala? Pocit smrti. Pocit smrti, no. Zesilí trochu ještě tu aplikaci. Já mám pocit, že nebude slyšet. No zrovna já se tady bojím, tyjo. Ale jako ten vítr se zvedne. No to se nám stalo, Petře, už na mnoha místech, že jsem vždycky, to je v mnoha videích, kdy říkám, že najednou se z ničeho nic zved vítr, ne. A víš, kde se často zvedal vítr z ničeho nic? Na tom statku 666. No, pokud nemáte energii, vemte si z té baterky a zablikejte na ní. Jestli potřebujete energii, abyste s námi mohli mluvit. Ty vole, teď to bylo chvíli oranžový, viď? Už na to asi přišli. Vidíš to? Ano. Jde vám to krásně na to blikat, tak už víte, jak se s tím bliká. Krásně na to blikat, tak už víte, jak se s tím bliká. Je stačí se toho dotknout a... Tady jsem naposledy vydechl. Aha. To je hustý, viď? Tak to je nám líto.
proto jsme sem přišli, aby jsme vám vzdali úctu a s pokorou a nám je to taky líto, co se vám tady stalo, protože víme, že to bylo neprávem. A jestli vám teda nevadí, že jsme tady, můžete nám tady za to ještě tady na ten přístroj zablikat? Ještě, aby to bylo do oranžova. Jak se vám to povedlo už? Když tak si vemte energii tady z toho světýlka, jak to bliká, no, jak svítí. Možná, že nemáte energii na to už, ale Luboš to má, veď, nahraný. Mám, no, jak nám to zablikalo. Teda jako začalo to jít do oranžového clet. Hele, ale ta apka dneska hlásí docela dobře. Až děsivě. Až děsivě. Hele, já bych se nebal ještě zesílit, ať to máme, když tak... Co říkala? Sára? Sára? Je tu nějaký S? Sára. Bohužel tady nejsou podle mě ale všechny ty Nejsou. jména. Bohužel A mi ono tady... pak taky se vlastně ještě, tady se upalovalo ještě v tom Schumperku. No ale tak tady píšou, že jich bylo 38 a tak to jich Jaký tady to asi bude. Hele, S. S. Tak to by mohla být taky Sára. Jsi to ty Sáro Štumbenvolová? Jestli jo, tak zablikej nám tady na to. Pojď blíž, prosím tě. Jako letí. No, ty vole. Tak děkujeme, Sáro, že nám tady na to blikáš. To děsivé. Tak vůbec, Evi. A můžete nám říct, kolik vás je tady, na tom místě? Já to asi čeček. Tome, Tom. To se ne. Tom. Zkuste nám říct, kolik vás... Hana, Ano, on to říká jméno. Říká to jméno, no. To je taky hodně. Hana Axma. Kohlerová. Kohlerová. No. Jestli je to Hana Kohlerová, No jako, tak zablikej tady na to. Jestli jsme se ne, trefili. prosím, odejděte. ne, prosím, odejdět. A vy už s námi teda nechcete mluvit? Jestli vám tady vadíme, tak nám to řekněte. Nebo ještě zablikejte tady na to. A dejte nám teda znamení, že to rozblikáte, aby jsme věděli, že máme jít teda pryč, že už s námi nechcete mluvit. No tady ta aplikace mluví jako docela dobře, viď? Ty vole, už se zasmělo to. A to nebudeme brát jako... To nic, to je mimo protokol, on se vždycky vypíná, když je v klidu. Jo. Takže nám tady říkáte nějaký jména, tak vám děkujeme a my už teda, ale než se ještě holky má nějaké otázky. Ale budeme zkoušet tu ST. Když nás vyhánějí, jako já nevím. Tak se zeptáme. Chtěli byste tady promluvit přes Evu, že by si vzala Spirit Box a sluchátka? To je taková věc, přes kterou bychom, nebo já bych vás mohla slyšet. Ona vás vlastně uslyší váš hlas a bude nám říkat, co nám povídáte. Takže pokud vám to nebude vadit, tak nám tady na to zablikejte. Jestli to máme teda ještě vyzkoušet. A chcete teda nám něco říct přes Evu? Ty ale měříte něco? Ale mně se to nedaří zabrat dneska. Jak nemám ten stabilizátor, to hlavně osvětlení, tak to není vidět. Ale vidíš? Nějaký hodnoty tam lítají, no. Ještě trochu zkuste. Když to dostanete až za tu půlku, tak ono to začne blikat oranžově. Jako zkoušeli, ale nevím, jestli máte... Tak já jsem tady, říká. tady. A teď mi přijde, že ten vítr zase se utíšil. Utěšil, no, zase přestal. Dáme jim ještě... To je divný, víc s tím větrem kolikrát. Už je, no, už ne. Hilda, Hilda. To je taky německý. No ale to Může už... být těch tu nějaký víc, no. Tak zeptáme se naposledy. Je tady někdo, kdo by s náma chtěl ještě vyzkoušet jeden přístroj, přes který já bych vás slyšela? Jestli jo, zkuste nám tady na něco zablikat, nebo
to nebo něco řekněte přes tu aplikaci. My vás tady nechceme otravovat. To nechceme. Myslím si, že na tomhle místě jsme velice pokorní a úctiví. To je ono. Protože víme, co se tady stalo, viď? Jmenuji se Licie. Lízí. To může být co lízí. Jste tady ještě s námi? Jestli teda už s námi nechcete komunikovat, tak nám na něco zablikejte, nebo zhasněte tu baterku, nebo zablikejte tady na tu baterku, anebo klidně přijďte tady k tomu a my už teda půjdeme. No, skáče to tam. A docela hustě. No. Až do červena. Tak děkujeme. Děkujeme, že jste tady s námi mluvili a přejeme vám, ať se vaše duši dostanou tam, kam potřebujou. Jsem zaujatý. To se používá buď, že jsi zaujatý něčím, anebo jsi zaujatý proti někomu. Že někomu... Před. To první, jak jsi říkal, že je zaujatý s něčím. Takže námi, tím, že s ním mluvíme takhle tady. Víš? Dobře. Jste rádi, že jsme za vámi přišli takhle? Vás aspoň pozdravit. Já si myslím, že asi tady s vámi takhle nikdo nemluví, no. Asi jsme možná první, kdo tady byl, viď? Proto možná je tím zaujatý, že vůbec něco takového jako je. Takže jste rádi teda, že jsme sem přišli a že jsme vás přišli pozdravit a popovídat si s vámi. Jestli jo, tak nám ještě zablikejte tady na ten přístroj teda, jestli vás můžeme poprosit. Ada. Aďa. To je naše dítě. Aďa. Tam. Tady chodí. Kryje nám záda. Takže můžete, my teda budeme končit, tak nám ještě, jestli nám ještě můžete zablikat na rozloučenou. Posouzení. Jo, a zase. No. Ještě zkuste víc, aspoň na oranžovou, jestli vám to půjde. Já vím, že už asi nemáte moc energie, ale snažili se. Tak jo, no, tak my se s vámi loučíme. Takže nebudeme tu ještě dělat? Nevím, může to Eva zkusit, no. No co ti na to řekli? Chtějí, nechtějí? Nic No posouzení, no jakože si to rozmyslí. Možná, že si to rozmýšlí, no, tak ještě tak my počkáme teda ještě, jestli si to rozmyslíte, jestli chcete teda nám něco říct přes tu Evu. Edmund. No, říkají Edmund. No, to už zase ty otci jebe. Je Eva. Je to, oni může to být jméno, je to taky od E. Mysleli jste tím Edmund, že chcete mluvit přes Evu? Jestli jo, tak to rozblikejte. No nějaký hodnoty tam lítají, víš, že se to dneska nedaří nějak zabrat. Hele, teď je to vidět krásně, no a to zrovna neukazuje nic, to mi fakt stačí. Takže chcete mluvit přes Evu, rozumíme tomu tak dobře? Ještě zkuste zablikat, prosím. Měl jsem dlouhý život. No. To měl ten. Bylo tam vidět, jako, že to chtěli vytáhnout, takže asi jo. To měl ten inkvizitor. Ten bublik? Život.
Hodně No možná dlouho. pár jich přes Možná chce 3krát mluvit a boží, jo. někteří chtějí, aby jsme odešli. Tak uvidíme, no. Tak ať to Eva veme teda a když ti řeknu, že máme jít pryč, nebo že chtějí pomoct. No to tam ale není, protože já jsem to nenahrával. Chceš to ochladit, ale ono to není spíš jakoby na teplotu, ale když se toho dotkneš, víš, musíš svoji energii právě jít převést do toho přístroje a ono to není jakoby na teplo, ale na tvoji energii. Proto jsem ti říkal, že si můžeš vzít, nebo můžete vzít energii z té baterky, jak svítí, abyste mohli nám na to zablikat. Zrovna na teplotní čidlo máme jenom tenhle ten. Tady. Posvítí mi to. Já nevím. N. N. Ano. Mhm. A jste tady teď u mě někdo? Tady kousek ode mě? Možná tady zkuste tady přesto, že by vám to třeba blikalo líp. Přes to káčko, to je taky takový, hledám, přes to káčko, to je taky takový, hledám takhle vedle sebe. Možná to pro vás bude snazší. Pavoučku, pavoučku. Třeba jsem pavouček? No, teď tady prolez. Hele, tak nakonec vyzkoušíme teda sluchátkovou metodu, Jo. takže nasazuju. Tak jo, takže teď Eva si nasazuje sluchátka, takže teď, pokud nám budete Jo. chtít něco říct, Vedle. jsou vedle. Jo. Tak pokud nám budete chtít něco říct přes Evu, tak teď můžete, takže my vás zdravíme. Jestli nás slyšíte, tak promluvte přes ní. Vidím tě. Vidíš mě, nebo vidíš nás všechny? Kolik nás je tady? Když nás vidíš, tak dokážeš nás spočítat, kolik nás tu je? Je to tady? Je tady to místo. Jsme na tom správném místě, teda kde se vám to stalo? Kde udělali ten pomník, jestli jo? Můžete klidně blikat na něco, nebo promluvte přes Evu. Ano. Ano. Tak děkujeme. Musím tě varovat. A jo. Varuj. Před čím nás musíš varovat? No, před čím nás chceš varovat? Je tady nějaká zlá entita, nebo kvůli čemu? Jestli jo, tak promluv, nebo zablikej na nějaký z těch přístrojů. Ano. Je. A co je to za zlou entitu? Ano, poslouchám. A co je tady za zlou entitu? Řekneš nám to? Nějaký démon? No ty žaludy jak padají, to je hrozný, viď? Já už se bojím, aby se nepadl na palici. Řekni nám prosím tě nějaký jméno. Teďkom přes Evu, jestli můžeš. Já vím, že jsme je slyšeli už tady přes to, ale aspoň budeme teď vědět, už nechám vyplý, aspoň budeme vědět teda, s kým jsme tady teď mluvili. Jsme tady slyšeli pár jmen, Doroty a Anna. Tak nám prosím tě řekni nějaký jméno.
Řekni nám Jsem ochránce. nějaký ochránce. Jsi strážce. Podsvětí. A čí jsi ochránce? Já tomu nerozumím vůbec. Vidíš nás jako lidi? Nebo jako světla? Opatrně. Tak nám řekni, s kým mluvíme. Ať víme. Na hranici jít? Jo. Nebo Asi replikuje to, co se dělo, ne? Křičí, že musí na hranici jít, ne? jo, tak. Jo, to je odezva toho, co se stalo. Mhm. Víš? Ty musíš jít na hranici. A to říkala ta Apka, viď? Nebo Eva? Ne, Eva. Eva, no. No, to ti sděluje, že Musela jít na hranici. musela jít na hranici. To je nám samozřejmě líto, co se vám tady stalo. Protože vím, že jste byli nevinní a můžeš nám říct, kolik nás tady vidíš? Kolik nás je tady? Potřebovat pomoc. Aha. Chcete pomoct? Ano. Chcete pomoct? Dobře, tak my se pokusíme vám pomoct. Vy chcete odvést vaše duše? Uvnitř. Amen. Amen. Všechno to tomu nasvědčuje. Tak my se vám pokusíme pomoct, no. My jsme sem i proto přišli. A nevím, jestli jste mě slyšeli, když jsem tady mluvil, že se znám s pár čarodějkama a mám vás od nich pozdravovat. Mám Pálit. pálit. Dneska už je jiná doba a dneska už se neupaluje za to. To je nám právě líto, že vy jste žili zrovna v té době. Dokonce se i za to církev omluvila, co dělala. Já vím, že to asi ty skutky nějak neočistí, že jo, to, co vám udělali. Takže v dnešní době čarodějky jsou a nikdo už je neupaluje. A já jenom mám předat vzkaz, že vás pozdravuji. Hrají hry. Hrají hry? To asi jo, no. Hrají. Takže jestli mám něco vzkázat od vás, jestli jste rádi, že vás pozdravují, je jim líto, co se vám stalo. Nic? Dobře, takže Dávejte si na ní pozor. na ní. Na koho si máme dát pozor? Na ní nebo na ně? Tohle ne. No, rozuměla, dávejte si na ně pozor. Dávejte si na ní. Na ně. Na koho si máme dát pozor? Řekneš nám to? Neslyším nic. Tak to vypí. Tam úplně i rádio. Takže nám říkali, že chtějí pomoct. Ale nevím, jestli... Teď to říkala i Eva, ne? No, Teď to říkala. Záznam. Záznam, no. Máme to nahraný. No, Máme o on tom- se jich Peťa ptal, jestli chtějí
jakoby odvést ty duše a ty si řekl amen. Nejdřív to Ty řeklo, jsi řekla amen, no. nejdřív to řeklo tam něco, jakoby, že Pomoc. pomoc. Jo, aplikace řekla, že chtějí A když pomoct. jsem se zeptal, vy chcete odvést, tak řekli, že ty si řekla, že ano. No. Ano a pak amen. Asi bude taky. A ty tu nemáš. 17. století. 17. století. No a to sedí přesně. Jo, jo. Tak jak to uděláme, tak buď tady počkáme a někdo dojde pro svíčku, nebo Připojí se k nám. připojí se k nám. Upálit. Ty ji taky nemáš, veď? Tak bude muset do toho, no. Tu Co ty říkalo všecko? Potřebovat pomoc. No, to je No a teď to naložeme. Ano, poslouchám. No a ty si právě řekla ten amen. Fakt. No. To máme nahraný. Tak jo, takže my jsme tady teda ukončili. Bylo to tady zajímavý, i jak z té aplikace, tak i co říkala Eva přesto. A bylo tam řečeno, že chtějí pomoct, takže jim tady se pokusíme pomoct, teda, aby jejich duše mohly jít dál. Já se taky nedivím, jakože asi tady některý zůstali, asi ne všechny možná, ale Zvedá se zase vítr. chtějí pomoct. No jsem zvědavý, jaký bude zvuk, ty. Takže se jim pokusíme pomoct, tím bych to tady asi ukončil. A v těch sluchátkách jsem slyšela převážně jako ženský. A bylo tam nějaký amen, nebo něco No, to si a říkala, to byl chlap. no, ti to troubíme. Mohl to být ten kněz. Chlap. Hele, ale zase se to zvedá, tak Teď to tady teda zkusíme udělat ten odváděcí rituál. Je tady klid, tak to prostě vyzkoušíme. Někdo nás o to požádal a pak se vám možná ohlásíme ještě, až se někam přesídlíme na naše slavné úbytko. Takže zatím pa. Ahoj. Takže lidičky, dneska spinkáme v autě. Našli jsme si krásný flek, takhle jsme se tady zababušili a prostě jednu noc musíme přežít. Kde je ten Peťa? Já tě ani nevidím. No, někde tam je. Máme spacáčky, takže noc bude asi zajímavá. Teď tady právě dvakrát projeli policajti a sledovali nás, takže snad nás nebudou v noci budit. Ale my jsme slušní, bordel neděláme, takže nás asi nechají. Takže dobrou noc! Dobré ráno! Teď už jsme se vyspinkali, jsme trošku takový pomuchlaný. já chci zpět své tělo. Nedostaneš. Peťa nás opustil někdy. Kdy? Kdy jsi tak mohl odejít pryč? Jo, no, to bylo kolem 5. No, byl chudáček celý dřevěnej, tak šel na ranní procházku. Viděl ve mém zrcátku, jak mizí jeho mikina v mlze. No, ale dali jsme to, no, tak chvíli vydržíme. Teď jsem přijel nějaký pán v autě. Sleduje nás. Má tam někoho, no. To jsou ty pozůstalí po tom festiáku včera. Jo, tady asi nejsme jediný, kdo tady kde nocovali. No, takže my si balíme. Takže my si zbalíme tady ten náš bordílek. Musíme to naskládat nějak do kufru a přesuneme se asi někam na nějakou benzínu. A půjdeme na kafe, protože už jsme si všechno vypili. Kafe a rum. Potřebujeme se probrat a počkáme asi teda
do 9 hodin to by měli otevírat ten zámek a chceme se tam podívat. Takže na kafe Aru. Na kafe Aru. Půjde něco. Milovan smrdí. Ty vole, jdi domů, ty kráso. To jsem si žral mrtvá zvířátka, ty vole. A několik mrtvých zvířat. Jde to přes hovna? Je úplně těžce. Takže jsme lidičky na ty benzíně, dali jsme si nějaký tedy kafičko, musíme si trošku vyhulit mozky, aby jsme se vyobíjali. Co nám k tomu řeknete, páni a dámy? Páni a dámy. Že jsme se dobře najedli. Dobře jsme pojedli. Popili, já jsem si objednal kafe a řekl jsem paní, až se nebudu koukat, aby mi tam smrdla trochu rumu. No a hned se cítím veselej. On lže. Ale dobře, že? Dobře taktizuješ. Dobře, bjambojáčku. Pověz nám, Peťo, jaká byla noc? Hrozná. Tyagická? Jsem spocený, ještě teď jsem spocený jak dveře od chlíva. Mačkali jsme se tam jako sardinky a pak jsme slyšeli, jak kdyby házal někdo kamínky nějaký tyjo, na auto a bylo to dvě rány vlastně stejný a i na stejné místo mi přišlo, jako že to hodili na to auto, viď? Takže se nás tam asi někdo jakoby snažil vystrašit. Tak jako buď tam mohl někdo jít ožralej okolo a jen tak zkoušel třeba, anebo tam někdo přišel s námi po lovu. To si myslím spíš, že tam někdo přišel k tomu, protože tam, já jsem koukal, když se to tam dělo kolem sebe a nikde tam nikdo nebyl. Jsem taky jako za celou noc nikoho nezaregistroval. A jediný teda, co bych ještě k tomu řekl, je, že... Jsi měl divoký sny. Jo, že se mi zdál taky, jsem měl hrozný sen, až to tady moje přátelé ze skupiny Q no tak probudilo, že byli celou noc vyděšení hrůzou, když jsem jim to vyprávěl. Když tam hulákáš po nocích. Nevím, no prostě jsem měl takový sen, že jsem usnul a najednou, jak bylo horko, tak jsem měl otevřený okno, takže jsem si dal ruku z okna a pak se mi zdálo, jako, že prostě k tomu oknu něco jde. A nemohl jsem prostě tu ruku dát dovnitř. A tak jsem, já teda o tom nevím, ale to, co mě tady slyšeli, tak říkali, že jsem tam nějak hejkal. To si dělal. No, takže to jsem možná spíš nacvičoval na Mikuláše a na čerta. Ano, no to tak Podle přišlo, toho. no. Jsem říkal, co dělá, ty. Takže nevím, no. Rozhodně to bylo hrozný sen a doufám, že už se mi nikdy nebude zdát. Snažil jsem se tady vedle, co byla Aďa, jakoby do ní drbnout, ale nemohl jsem vůbec nic udělat. Takže, jak říkám, možná, že to bylo něco tam prostě přišlo, něco tam mohlo být s náma. Jo? To my teda nevíme, no. Tak uvidíme, no. Teď chci jít ještě na ten zámek, tak uvidíme, třeba je tam, třeba budou s námi a zůstanou tam. Tak, jinak ještě vlastně musíme říct, že za tu dobu, co vy jste se koukali na to poslední video, tak my už tady vlastně akčnili. To je pravda, no. Jo. Co nás tady strašíš? Teď už zase dělá bordel. Takže jsme nestačili ještě ani přečíst komentáře. Takže jsme ještě neodpovídali, nekoukali pořádně, protože jako pracujeme. A cože jste říkala, že já dělám bordel a straším vás? No,
mantáku. Tam taky na... Už jsme se zase vyletnili, teď se přesouváme směr, teda ten zámek. Chceme se tam podívat. Já? Peťo, nedělej spícího. Nedělej spícího brouka. Peťo dělá hrozně unavenýho, nevydrží jednu noc chrnět v autě, prostě, fakt. Starý. Je to rozmazaný bambojáček. Ne, to neříkejte, nebo už mě ale vážně rozhořčíte. Takže právě jsme dorazili na zámek Velké Losiny. No a to je pěkný, ale. Je to krásný tady. Pojďte vy, japonský turisti. Naháníme kačenky. Lubošek už se nějak unavil, sakra. Asi se mu nelíbilo naše nocování v autě. Takže tady si hraje na bezdomovce. Opět se hlásíme z auta, tentokrát míříme do Šumperka a chceme se podívat na tu expozici čarodějnických procesů. Nadšení? Ježíš, vy jste chcíplí, ty vole. No. Kuk. To je kostel. My nechceme do kostela. Asi nejznámější obětí čarodějnických procesů byl šumperský děkan Kryštof Alois Lautner. Po torturách ho obvinili zatčené ženy i jeho nejbližší přátelé a dokonce i farská kuchařka Zuzana Voglická. Obvinují ho se smyšlených zločinů, většinou sexuálně nebo proticírkevně laděných. 4 roky byl ve vězení bez mučení vyslýchán, než olomoucký biskup přistoupil k tortuře. Lautner mírnějšímu mučení odolával, proto později přišly na řadu krutější stupně. Nakonec se i on ke všemu přiznal a byl odsouzen ke smrti upálením. Na krku zavěšený pytlík střelného prachu bohužel děkana jen zranil a ten v krutých bolestech se do poslední chvíle modlil a volal svatá jména. Na jeho popravu 18. září 1685 se do Mohelnice přišlo podívat až 20 000 lidí. To jsou ty palečníci, viď?
Nevím. Bolelo? Jo. Ty to muselo bolet, je krásně. To úplně rozdrtilo, víš. Já nevím na co, to bude možná na nohu. To je na nohu. Bude na tu nohu asi taky něco. Ty krása. No jako nechtěla bych být jako. Ty jo, a to totiž Tohle je na nohu. španělská To je, bota. to je španělská bota. No, teď ji dali na nohu a točili, anebo do toho ještě řezali klockama, Aby se to aby si to mohlo. A tak to možná, myslím, to třeba nebylo na ruku ještě. Ani tady nic jako necítím. Ne. Takže přátelé, právě jsme vylezli z té čarodějnické expozice. Za nás to bylo asi super, mají to hrozně hezky udělaný. Bavilo vás to? Jo. Bylo to dobrý, no. Tady je to moc Hustý povídání o tom, co se všechno tam dělo a Takže pěkná prohlídka, takže vřele doporučuju. jo, na to si dojděte. A my, jaký máme plán teď? No, asi už. Kam se chystáme? Asi už jsme úplně živí zombie a odpadáme. Živý, mrtvý zombie. Budeme se někam nakafovat, možná něco Takže podlábneme někde. si myslím, že asi k autu a domů. Teď říká, že Teď je něco hrozně podle- hajsavý. On je totiž unavený. No, Takže je jsme podrážděnej. Nikdo jsme moc Já teda nespali. nejsem unavený, ale myslím na Luboše, protože ten je. Takže je to Pojedeme vlastně v jedno, poklídku. kam teď budeme ještě, jestli někam chcete No, si musíme jít se někde určitě něco dát k jídlu. dáme Začíná kručet. No. No, tak jo, tak si tady někam sedneme a A pak se musíme asi nakafovat pořádně na cestu no, a vyrazíme k domu. a začneme se nějak Takže už sunout. nechcete No. žádný. A uvidíme. Takže zatím A páček. než Dobře, tak domů, už ty ne? příště nevememe. Čau lidičky, jsme na konci, už jsme konečně dorazili taky asi po 6 hodinách domů, nebo teda ne úplně všichni. Máme za sebou 700 kilometrů. Cesta náročná, k nám se výprava líbila, bavilo nás to. Za mě to bylo hodně zajímavý, u toho pomníku teda. No ty jména, Tam jak to vypadaly, bylo. viď? A ty jména vlastně jsme se pořádně dozvěděli, až když jsme byli na té expozici v tom Šumperku. V tom muzeu, no. Takže, I vlastně ta apka říkala správný jména. jo, což jsme docela čuměli, no. Takže u mě ta apka se stoupla. Takže jako za mě to bylo hodně zajímavé. Tam. A ty jména, co jsme tam udělali v tom muzeu, tak to taky mě úplně zarazilo. A tady si myslím, že u mě ta apka stoupla až takhle. U mě takhle. Mě zase řekne nějakou kravinu, pak spadne takhle. To jako každopádně hodně zajímavý místo. Sice teda smutný, no, bohužel, ale mě to tam lákalo už dlouho, tak jsem ráda, že jsme udělali teda aspoň takovýhle výlet. A ještě bych chtěl říct, že jsem rád, že se nám to tam teda povedlo nakonec, protože nejdřív to vypadalo bídně, No, že to bylo z strašný. toho nic nebude, takže jsem rád, že jsme se tam pak Byl mohli nám ještě do vrátit. pláče. Jo. Že jsme se tam mohli ještě vrátit pak později a že jsme tam něco nahráli. No. A tím bych to asi ukončil, jestli k tomu nikdo nic už nemá. Takže se mějte a Mějte se krásně a a zase zase někdy příště. Ať vám dupou krávíci. Čau. Ahoj.